Takže zdravím opět u farmingu, tak jdu tady na ňamka dát šňafovi. Mapa vyměněná, takže je to čistonký. Pravá strana se osvědčila na ty 4 metry. Ptá se tě někdo na něco? No, vzal ho. Už jsem si myslel, že bude pro něj docela daleko. Jo, ten on občas se rozhodne, že mi na balík hodí bombíka.
Tak co, jak seš na tom? No, ale bude plný. Kolik? Ještě 4 kousky. Ale jsem tam nechal Bobíka. Bobíka jsem tam nechal. Jsem to zvednul moc brzo. Tak, ten je doplnej a ještě vypustím jeden, jo, abych mu ukázal balík, protože on to bez toho, když mu to neukážu, on nezabalí. No, vyplivni to. Tak. Jo, on je zakurtnul, já když mu tak to ukážu balík, ale... Jo, jo. Balík. Jo. Když mu ho ukážu, tak je pošle hned do řítit, hned zaváže a je to. Přeci to nebudu dělat já, když už je za volantem, ne? Si říká, že na téhle straně je něco chybí. Jak nám to jde.
to by bylo, abych si pro ten bobek nedojel. Ups. Tak ne, no. Bych musel změnit úhel. To se mi nechce. Ale, dej pokoj. I to vypadá, že by se mohl podržet na řádku. No a jede to jak po másle. List ten se taky pošteloval, ten se už zlobil na tom kandelinu, tam vynechával, myslím, že to byl kandelin. No jak to takhle hopkalo přes ty hromádky, tak než dopad zpátky, tak tam vynechal.
Ty vole, když jsem to chtěl sebrat, ale zapomněl jsem, že mi jede pravou stranou. A jo, si poradí. Já už vidím, jak bere kličku od toho kaslíku na to nářadí. A už z něj tahá tu dvoumetrovou monterajznu. A čeká, až zastavím, a že mě dojebe jako svině pytel šrotu. A co to je za v tom klasu? Tak, kolik to ještě chceš? No já si myslím, že s touhle fůrou by to mohlo být nabouchnutý. 62%, no. No. Ale tady by měl být, to je ta cesta, tady by měl být ten, ne, ten zašívák, vole. No jo, no hele, návěs tady má, no jo, hele, akorát, že on teda nejezdí se Swiftem, no jo, už zase hovno dělá, jo, už je zase tady, vole. No už je tady vole mydlí na grilovačku. Nemáš grill nebo co? Tě ukradli? No bednu na plný kule, ten ani neví, že tady někdo chodí. Lidi, ještě chceš. Tfi.
No a tady to už jenom o tom otáčení, tak si myslím, že tohle je fůra předposlední a tam to bude poslední. Ještě tady nechám vyplivnout, aby mu ukázal balík. No, jak vidí balík. Jo, tak je stejně nepříčetný, jako když si Korka vidí lžičku, jo. To si taky myslí, že je to mládě od lopaty. To je balík. No a dokonce ještě, dokonce uvázalo. Tak jo. Já ho nechám tam být. Když vydrží až domů. No, tak ona se ta holka toho balíku nebála, no, ona ho schramstla. Někdy to uvážou sami a někdy prostě se ten balík musí ukázat, aby to pásali. Ten balík, co je na tom boku, tak to je ten finišovej. Takže já se tady teďka, jo, vejdu, jo, jako prd. Že já dám pozbírat a budu mít hovno, jo, toho víš, jo. Jo, kolik mi tam zůstalo? Kolik mi to nahubslo do biošky, sena, tady by se bylo nula. 58 tisíc. Jo, sena bylo na nule tady. No, tak to je pěkný a ještě je fůra tam. Takže dobrých, ještě 300k tam bude. To se hodí na sklad, no. No, desky dávat nebudu. Tak řeknu, že mi to někdo stopil, zkrátka, nemám desky. Jo, teď jsem čekal ráno a ono nic. Já jsem udělal se slámou někde. Jo, na ty malinký mapce, na tom Old Farm, nebo jak se to jmenovalo. Tam jsem si kouzelně to dal pozbírat prašule a
Je to zapnutý, ne jo. A pak jsem si uvědomil, že jsem odsas, no, že mi tam sebral slámu. Veškerou. No, tady těch papírků bude víc, takže já ještě točím a... No ale frau Kozáková je spokojená, já jsem spokojený taky. Protože podle toho, jak to tady ještě vypadá, tak těch malíků tady ještě pár bude, takže nějaká ta kapacita ještě skočí domů. Já si myslím, že mám, tady budu mít stejně plno na tom, na... Jo, tady mám plno, takže to tady se lískne do toho, on má je na sklad. No, v té Tatře ten je to musí mít drát jako synou zadku.
Ty brďo. No, hele, už ho mám na stromku, ne? Ne, uj. Jsem se úplně zapomněl teďka, že ho mám na té pravé straně. Hele, ty komiku. No, to doufám. No. Ale proč to nevzal? Nebylo pro tebe daleko, nebo jo? Jeď. Nebo víš co, ale já to tady slisuju a pak si to porajtuju sám. Ten konec tady to bude takový celý stejně na Pikachu. Datel Woody. Hele, hele, hele. Tady je židle. Zetko, já jsem věděl, že to je nějaká jiná klávesa. No, tam ještě něco má, takže dáme naplnit. Tak. A vyplivni to. No, a je to do mrtě prázdný. Thank you.
No a je to milá teto. Dál Orba 30, no. No a to si hned vezmu. Se zítra bude orat. To je hned 60. A oračky si malým pluhem, to je jedna báseň, co vám budu povídat. Jo, tříradličák, jo, to lítá, by se tomu nevěřil. Ale oračka to bude zítra. To. Ty vole, trefí se? Tak já jo, ale on jestli jo. On ne, no. Ty vole, on to tam vzali s tím rohem normálně, zedníci. Čítkové tesaři. No tak jako je vidět, že se s tím pán vůbec jako nesene. A já taky ne, no. No. Takže, velebnosti. Tohle můžu vrátit. Tohle můžu vrátit. A... Jo, a mám předtím již zase. A tohle můžu vrátit. I když si kačku zatím ne. Já mám pronajatý pluh, já jsem neměl peníze na pluh. Asi jo. Adaptér, ten si tady můžu někam hodit. Někde na nějaký světlý místo. Hej, dveře neotvírám a když jo, tak... Jo, přesně takhle. Jo, ano. Už seš čáry fuk. Ale víš co,
zahoď to a dej to tam rukama. Ej, seš, ale přetrdílo. Tak. Zabitka. Se, co? Tady je pluch. A co to má pro najatýho? Co to je? Pluch? Čekaj, tak ho vrát, jako bož. Už máš peníze na něj, kloko. Jsou 12, 20, tady 32. Předek, zadek, tak. Já jsem ho chtěl na 30, ale ty segmenty nevycházely na rovných 30 metrů. No a když jsem je jakoby zmenšil, tak už to vypadalo blbě, tak jsem to nechal na těch, co ty segmenty dali na poskládání, takže 32 metrů. Ale ty zveřejněný, co jsou, tak jenom 8, 12 a 20. Takže já se teda loučím a zase někdy příště čus, bus, autobus.